stíhačky jsou naší záchranou, ale jedině bombardéry nám mohou přinést vítězství. Příběh britských bombardérů. Mnoho lidí říká, že bombardování nemůže vyhrát válku. Uvidíme. A jejich zapojení do bojů během největšího válečného konfliktu v historii. Tato země už nikdy znovu nezažila pokus o bleskovou válku. Bojovníci druhé světové války. V pátek ve 20 hodin na CS History.